Ahoj, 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 Tomáši. Ahoj, ahoj, kde to jsme rady, to je nová mapa. Je to nová mapa, nové DLC, kde jsou nové věci. A je to baby, jako myslím si, že to bude baby mapa, nebude to nic hard. Ty krása, tady ty fukary, no počkej, vole. Se ukáže teprve, já jdu doprava radši. Jo. No, teď jsem ve větru, vole, ale málo. Mhm. Skvělý. Tak já jsem mohl mít. Ty vole. Ty vole, yes! Dobrý. No tak jo, nice. Hole in one. Nice, ne, bohužel, ale už jsem si myslel, že to bude na tři a propadnu se a nestalo se. Snažil ses, jo. Snažil jsem se to udělat a bylo to dobrý. Kámo, tak tady teď, jestli skočíš na hole in one, tak jsi největší borec, ti říkám. Mhm, aha. Huh? Mhm. Jak to funguje? Jo? Sorry, jo. Tohle je poprvé, co to hrajeme, jo? Takže tady budou asi nějaký evidentní chybičky. Jo. Já vůbec nevím, jak, co jsem udělal. Jak to funguje? Ty vole, podražně! Jo! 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 Ty vole, ne! Kámo, já jsem dal moc velkou, já jsem mohl být... Já jsem asi úplně levej, kámo. Mohl jsem tam být na tři. Ty krása. Takhle. Já vůbec nevím, jak jsem to udělal. Mě to odrazilo skoro ven, ale pak jsem se zastavil o sloup, takže... Dobrá to práce. To mě zachránil. Aha, jo. Dobrá práce, Rady. Wow. jak nádherný moc... šťou. Kolik jsi měl? Velmi vypočítaný. Ty vole. No tak to začíná. Ne. No, už to začíná, kamaráde. Tak. Už to začíná. Počkej, jakoby. Jsme udíry. Hele, můžeme tady jít přes vodu, nebo ne? No, když on ten sprout je silný, to bych asi stejně neriskoval, co? To vyzkouším, řeknu ti. Ježíš, já jsem idiot, kámo. Já jsem skočil do té vody a chtěl jsem vyzkoušet, jestli z ní můžu vyjít ven. A udělal jsem to, že jsem vyskočil mimo mapu. Ty vole, fakt genius naší generace tohleto. Jo, můžu do vody. Aha. Tak počkej, tak... Ne! Jo! Ty vole. Kámo, nice, nice. Zachránil mě kámen. Zachránil mě kámen, je to dobrý. Ty vole. Jsem tam na čtyři, není problém. Jo, to bylo v klidu. Udržuju si pozici, kámo. Vrátil jsem se. Ježíš Maria, prostě kámo, ty ani nevíš koupu. Prostě, ty ani nevíš, jak moc jsem dobrý. To má být jako jetpack, ale je to amforas. Jo, hole in one, easy. To bylo easy, to nebylo ani jako hard. Nemáš pití nějaký? Je na stole, si vem. Jak to, že já jsem nedával jak pozor. Jak mi zaskočilo? Jak se stojí ze dvou tři? Nevím, nějak mi zaskočilo. Oh, už. What the fuck? Jo. Aha. Ty vole, tak kámo, ono by to šlo. Já nesláším ten nový cloud! Dejte to pryč! Kámo, ty když trefíš ten obláček... Ty pičok! Kámo! Ty když trefíš ten cloud, tak je to kámo, hole in one. Jsem to dal na druhý pokus. To je pozdě. Ty vole, jo, ještě dobrý. Ty vole, seš tam, kámo. Kámo, proč jsi to dal na pět? Proč? Už jsem chtěl říct, proč jsi to dal na šest, dobrý. Kámo, co se děje? Co se děje? Proč nemluvíš? What the fuck? Je to tvoje video, kámo. Proč psal mi kamarád. Jo, musel si vyřídit si hovor jo, nějaký, kámo. Jo. Ty vole. Mhm, tak je to scam, bych chtěl jenom říct. Kámo, tak čo si jak? Já jsem to celý skipnul. Jak jsi to skipnul? No, šel jsem doleva do té lítající amfory a odrazil jsem se. Nabral jsem jednou jetpack a pak na podruhý jsem vyskočil a jenom jsem tam doletěl. To je bastard. Kámo, celý jsem to skipnul. Wow, musíš hledat cesty prostě. Teď mě trošku mrzí, že neslyším ten vodopad. Jo, to jede samo. Jo. Aha. Dobře, tak se nebudu snažit. OK. Kamu, nedojedem až do jamky, že ne? Aha. Počkej. Jo, aha. Jak ne. Jsem se měl tref... Ono za cesty se z toho dá vyskočit nějak, nebo... Jak jo, tak to jsem neměl... Tak nic. Počkej. Jdeme normální cestou. Počkej, já se koukám na ten freak. Se koukal na ten freakem, ale nemohl jsem najít to, co jsem měl do prdele. Do prdele.
Taky jsi spadnul? Ne. V pohodě. Já jsem nikdy nepadal v životě. Jsem v pohodě, jo, já už chápu, proč potřebuješ ty křídla teda. Počkej, já teď jedu jinudy teda. Dá se u toho odrážet? Kámo, podle mě na té dráze se dá ovládat, že je vystřelíš. Protože ty, kdyby si na konci té dráhy vystřelil a vzal ty křídla, tak doletíš až na konec. A teď to zase šlo, podle mě, akorát jsem to neudělal. Kolik máš? 6. Dobrý. Kámo, já si myslím, já bych to chtěl pak ještě si zkusit tohle tu mapu znova. A chtěl bych si, nebo jestli tam ještě bude někde ta žlutá věc. Jestli ty můžeš potom, co na ní jedeš, jestli z ní můžeš vystřelit. Protože podle mě tak by ses tam dostal na hole-in-one. Joha, tady je jezdící odrazítko, chápu. Nemyslím si, že to je ta cesta. What the fuck? Já jsem proskočil tu amforu a nevzalo jí to! Kam mám jí teď? Tmka? Já takhle. Hej kamo, tak co to bylo za skem? Ne, to nestačí! Oh, Jesus! Já nejsem schopný to nabrat. Já jsem úplně retardovaný. Tak pojď. Bogej. 3! Let's go. Ani se nechtěl prostě, to je na tom to nejhorší. No, chtěl jsem to dát na hole in one, no. Na 3 jsem to nechtěl, to je pravda. Co je tady to za portál, vole? Prostě, joha. Jo, to je prostě portál, chápu. Přemýšlím, jestli se tam dá, podle mě se tam nedá trefit na hole in one, ne? Nebo já to aspoň nevidím teda. Oh shit. Pomalu. Ty vole, ne. Ne. Nebo jako není to tak hrozný, ale jsem sem vůbec nechtěl, ty vole. Jo, dobrý, tady je rantl. Oh, let's go, tam je rantl, kámo. Nice, tak teď mě to tak zachránilo, prdel normálně, že to jsi neviděl, ty vole. Tady nahoře je rantl, už se nemůžeš přes to vrátit. Uf. Kámo, tak úplně jsem viděl, jak jedu dolů a říkal jsem si, tak to ne, tam se nikdy nedostanu. Sorry lidi, já jsem dlouho nehrál golf, jo, to je moje výmluva teďka na tady to. No, rady si to před každým videem trénuje ty mapy, prostě já tohle se nenatrénoval. No to je true, ty vole, já jsem to viděl, já jsem si to dneska koupil, že jo, já jsem viděl, že to vyšlo, konečně. Protože oni říkali, že bude nějaký update. Ty kráso, kámo, skoro hole in one. Na 2. Kudy jedeš? Jo, ty jsi opačně, já jsem přes tu střechu tady. Jo, aha, to mě nenapadlo. Že jsi to nehrál dlouho, kámo. Já teda taky ne, ale přišlo mi to jako dobrá cesta. Já jsem, vole, kámo, jakoby nehrál nic dlouho, jakože teď. 9 rozdíl, jako, 9 rozdíl bych chtěl jenom říct. Počkej. Hele, počkej, portálové vázy. Když se do nich trefíš, jsou to linknutý portál, jo, takže klasický portál. Je to klasický portál, akorát je to váza. Jenom jiný ten. Akorát je to prostě váza, no. Jo, vůbec nevím, jestli jsme tam měli chodit vlastně, ale. Jo, jako není to zlý. Jsem se tomu komitnul. Jo, aha, no ty jsi mohl jít totiž do té fialové, kdyby se strefil a šel bys přímo do jamky. Ty jsem si teda nevšiml, že tam je nějaká fialová akorát. Taky, jsem ji vůbec ani neviděl, vůbec že tam jsem ji neviděl, kámo, že se tam točí. Tak a nepoužil jsem freakem, možná je to moje chyba samozřejmě, že jo. Jako je to možná. Ale fakt jsem ji neviděl. No, hele, teď použiju ten freakem. Neudělám tu samou chybu dvakrát. Jo, jasně, chápu. A teď buď to nějaká z těch děr je dobrá, anebo jsou všechny na hovno. OK. Dobře. Do prčic, jsem sem nechtěl. Tak to je... Jeee, já jsem chtěl do té prostřední, vole. No, jsem sem nepotřeboval. Počkej, ty se ukáž. Trefil ses rovnou? Ne, netrefil, viď? No jo, rovnou jsem se trefil do toho. Jo? Takže já jsem jenom spadnul jako blbě. Já jsem měl 3, já jsem jenom spadnul blbě, že jo? To jsem musel podnout narovit. Jenom spadnul blbě, kámo, jenom výmluvy prostě, jenom výmluvy. Já tady hledám ty hole in one věci. To je ale... bullshit! Počkej. No. Tam je tam, no jasně, vole, no jasně. Huh? Kolik mám dát, ale? Já jsem asi rozbil tu mapu. Jo, tak to bylo málo, chápu. Tak na druhý pokus to vyjde, věřím tomu.
Ne, kamo, tak to je, tak to je scam. Taky se to snažíš udělat. Mm-hmm. Teď už to dám, kamo, teď už to dám. Ne, asi, teď už to dáme, určitě, 100%. Dva byly v hajzlu, teď už vím. Ty vole, tak to si děláš prdel! Kámo, teď už to dáme, teď už to dáme. Teďka je ten šťouch. Teď je ten run, kámo, teď Pojď. Je ten run. Kámo, ne. Kámo, já jsem zase dal málo. Teď. Tak teď. Teď je ten run. Teď je ten run. Kámo! Fuj, tak teď se mi úplně normálně se mi zastavilo srdce na chvíli, ty vole. Že vypadnu vedle tý vázy ven, vole. Naštěstí mě to vzalo. Uf. Dobrý. Jo, jasně. Takže to je prostě jako lucky shot v podstatě. Chápu to správně. Ty musíš počkat, až se ti tam vytvoří ta díra. Pomáhne. Jo. A pak musíš vědět, skoro kolik jsem dát. Tam byl, no. Ty vole, ne. Kámo. Tak já jsem si myslel, že mě to chce vyskemovat. A ono mě to vůbec nechtělo vyskemovat. Tak dej mi díru. Občas jako overthinkuješ úplně mapu, ty vole. Říkáš si, no. Jak je to jako strašně... Přesně. Hard, vole. A potom zjistíš, že to není tak hard. Ale co mě odrazilo? Zase nějaký slow podělaný. Počkej, ale já tam můžu být na 3 teoreticky. Jasně, vole, Tomášův syndrom. Tomášův syndrom. Vole. Kámo, jak jsem byl teď v Berlíně, tak jsem pousnul fotku z hotelového lobby, no. Toho týpka, co vypadal jako já. A říkám, bro, co to je, prostě pomoc. A někdo mi na to napsal Tomášův syndrom. A já opět, ty pičo, true. To je tak real. OK. Jo, ty na to můžeš skákat. Na ty žlutý věci. Vím, no jasně, je. Tak teď mi to dává smysl. Tak se dali sehnat ty křídla předtím. Ty vole, tak to bych věděl. Hustý. Teď tě ťuknu možná? Ne, nebo dal si kolik ze? Nevím, abych ti řekl pravdu. Počkej, co to je? Dá se tam mít? Asi jo, dá se tam mít. Jsi si jistý. Nemám jít tady dolů prostě. Nemáš dělat jít nahoru, no. O oh, můj bože, to se vybrá příšerně. Kamo, já jsem se do toho nedostal, podle mě to ani nešlo. Podle mě máme je tudy. Ty kráso, tak to je dráha jak svině. Počkej, tady se dá... Do toho by se teoreticky dalo skočit. Tohle se to nestáším, kam kde musíš úplně čekat, ty vole, než si to otočí. Počkej, kudy byla ta cesta? No, tam je... Jo, ty jsi mohl možná vyskočit na začátku. Jo. Co? Yes. No, koukal jsem, kudy se dalo to vochcat, víš? Ty jsi mohl na začátku, jak vyjedeš z toho portálu, tak se tam podle mě dalo vyskočit a trefit tu amforu. To možný. Ty vole, stůj. Stůj. Já jsem se rozhlížel. Kurva, já nemám čas, já jsem se rozhlížel a teď nemám čas, vole. 30 sekund, vole, to je, to dáš, ne? Doufám. Mhm. Kolik jsi měl šťouchu? Abych ti řekl pravdu, nevím. Co to ukazuje, že jo? Budu doufat, že 5, kámo. Že to dám taky na 5 a bude to v pohodě. Yes, dobrý, pořád si, pořád 10, kámo, pořád 10. Je to v klidu, jo? No, takhle, hele, já teď se můžu vystrukovat klidně, nikdy nevíš. Tady je strašně málo času si to prohlídnout dobře, abych... No. A teď zjistím, že jsem sem vůbec neměl chodit. No asi, ty vole, taky si říkám, že je to trošku právě kuskem. Nevypadá to jako blbá cesta úplně, vyloženě. No. Ty vole, ne, kámo! Ono místo, aby mě to odrazilo ven, tak mě to jakoby zabilo. Ne, Tomášův syndrom, proč ty vole? Spravedlnost. Spravedlnost za co? Za to, že mě zabila ta stěna, což se nemělo stát. Ty jsi projel, kámo. Je to cinknutý. Já jsem se odrazil jako normální člověk. Je to cinknutý, kámo, byla to cinknutý ta hra. Jo. Ale pořád mám náskok, je to dobrý. No počkej, a teď ty buď to můžeš jít tady do toho loopingu. Kámo, jsi měl dát větší freakem. Já vůbec tady nevidím, kudy je nejlepší cesta. Foukni mi. Je takhle. Kamo, tak jak to fouká? Mě to vůbec...
Mně ten fuk vůbec nestačil. Počkej, co když? Dobrý, já jedu tou normální cestou. Ty volenka. Ta normální cesta je lepší, vole. Kamo, já prostě, já to nemůžu nabrat. Já tam vidím vázu totiž, s portálem, vole. Já bych to celý vojebal, podle mě. Do prdele. Hm. Tak teď už tu vázu netrefím nikdy. Kurva, fix. Kamo, může to být vždycky horší. To má být na pět. To je skvělý. Výborně, fakt. Sleduj to. Ty vole, Tomášův syndrom! Kámo, kdybych chtěl ještě třeba, vole, čtyři, vole, budíky toho jetpacku, tak jsem to tam dal na šest, vole. Do prdele. Jo, aha, ok, chápu. Kámo, tak to je nejvíc low budget oheň, co jsem kde viděl, ne? Jako jo, no, taky jsem chtěl říct, co to je? Co to je, vole, za dvě texturu do píči. Games z roku 2009, ty vole. Přes, no to kámo, tak to deal, vole. To je, vole, Unreal Tournament 1 oheň, vole. Tohle. Ty vole, kámo, ježišpone. Jaký je ten správnej, nebo what the fuck? Stůj. Stůj. Stůj! Do prdele, vole. Huh? Tak jsem v modrém, vole. Vůbec nevím, kde jsem. Kde je ta jamka, vole? Kamo, vidíš tu jamku? Je tady nahoře. Je tady jsou jakože jo. Nerozumím. Ne. Nechci modrej. Yes. Yes. Ty vole, kámo, no tak to je zlý. Tak trefil jsi ten obláček. Trefil jsi... Ne, já kámo, se dám hole in one. Já jsem tam letěl a trefil jsem ten posraný obláček, kámo. Tak to je hodně zlý. Ty vole, já jsem se mohl trefit jenom na tu cestu, proč jsem to neudělal? No to jo, no. Dělal jsi to úplně zbytečně komplikovaný, jakoby. Nevadí. Ty jsi dal hole in one, hole in one? No jasně. Oh, let's go! Nice! Ještě to vyšlo. No nic, dejte like if you like. Až my uděláme setup, tak můžeme hrát ve třech. Zatím nemám setup, takže sorry. Šutu z autobus. Čau.